Moment, moment. Tady to zase na mě něco vybavilo. To asi jenom, že jsem to začal nahrávat. V každém případě, dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta, pana Michaela Dědečka. Dobrý den, Michali. Dobrý den, Michale. Což mě těší, stejně skvělé jméno, to se dobře poslouchám a dobře se to pamatuje. Já si obvykle nepamatuju moc jména a už vůbec ne příjmení, ale dneska to bude v pohodě. Já tomu věřím také. A na začátek se zeptám, proč jste se rozhodl, dokonce velmi narychlo, přijmout mé pozvání k hovoru o ničem, protože to není úplně běžná záležitost. To máte pravdu, není. Právě proto jsem o tom asi nemusel dlouze přemýšlet. A myslím si, že jelikož jsem založením spíše netrpělivý člověk, a to vždycky, když se mě ptali, teď už se mě nikdo na to neptá, ale dřív, když jsem absolvoval takové ty pohovory, když jsem měl zájem o nějakou práci, tak jaké jsou vaše pozitivní, no a pak samozřejmě přijdou ty negativní vlastnosti, tak netrpělivost, tu jsem vždycky zmínil, protože to si myslím, že často není úplně ta pozitivní vlastnost, ale řekněme při podnikání různorodém od korporací po úplně one-man show moji, se mi to často hodilo, že jsem byl schopen prostě reagovat a věci dělat rychleji než ostatní. Takže jsem se i rozhodl velmi rychle přijmout vaše pozvání do tohoto pořadu o ničem, protože už jenom z toho názvu vyplývá můj zájem, moje zaujetí pro o ničem si povídat je fajn. Teda já si myslím, že to bude fajn. Já jsem o tom přesvědčen a dovolím si položit dotaz, který jsem zatím nikomu nepoložil. A to je to, jestli jste se setkal s tím, že třeba máte všechna vysvědčení ze školy neplatná stejně jako já, protože já mám všude napsáno Michal. Já jsem si na to asi dal docela pozor a teď jsem teda dostal, nevím, jestli to mám správně napsáno na diplomu z elektrotechnické fakulty, ale asi jo, to by, jinak by to asi moje maminka nepřežila, protože ta si, kdysi, když jsem se narodil, tak si dost prosadila ten způsob psaní mého jména jako Michael. A navíc to není tak důležité, ale co bylo důležité a je pro mě důležité do dneška, že si prosadila, že se mnou bude jako Němka, protože je Němka, na rozdíl od mého otce, budíš mu země tedy lehká už, ale to byl zase 100% Čech, takže já jsem do mé dospělosti doma mluvil s matkou německy a s otcem česky. Tím pádem vlastně můžu říct, že moje mateřština je vlastně němčina. Takže proto Michal, jaký příběh máte vy spojený s tím jménem, to nevím, ale tohle je můj příběh. Moje maminka, která je Češka teda, tatínek taky, tak si myslela, že Michael je spisovné od Michal Aha. po rodnici. Takže proto, a v té době, já jsem 71. ročník, vlastně jméno Michael v Čechách nebylo vůbec obvyklé, vůbec. Michal ano, ale Michael bylo spíše na východ, řekněme, ve vztahu v té době a ve vztahu k těm geopolitickým vztahům. Takže spoustu lidí si myslelo, že jsem naopak Rus, protože jsem byl Michael. Vážně, to mě nikdy nenapadlo. Sice teďka se pohybujeme skoro na úrovni toho rozhovoru o ničem, ale dobře, tohle mě zajímá, protože já jsem si myslel, že Michael je právě spíše na západ, že je to běžný v Německu a je to běžný jako Michael v Anglii. Takže moje úvahy směřovaly
na jinou stranu, protože jsem k té straně měl vždycky tak nějak blíž a mý prarodiče se pak i odstěhovali do tehdejšího západního Německa, tak tím pádem jsem měl, myslím, docela jasno i v dobách jaksi hluboké totality, kudy ta cesta vede a kudy nevede. Což mi pomohlo. Mě to překvapilo, ale opravdu já mám třeba vysvědčení ze základní školy, mám vlastně neplatná, protože tam mám Michal, on se na ně stejně nikdo nedívá, že jo? Ale je to prostě taková zajímavost. Pak jsem si uvědomil tu sílu toho jména Michal. Já jsem žil rok a prováděl a žil na hradě Křivoklátě. Opravdu na prvním nádvoří jsem rok žil přímo tam jedné cimře. Takže jsem začínal své prohlídky slovy můj dům, můj hrad. A nikdo mě nemohl vytknout, že to tak není. A tam byly staré oltářní desky a na jedné z nich byl archanděl Michael. Já nejsem nábožensky založený, ale zaujal mě ten příběh, tak jsem se na něj díval, že vlastně to byl ten, co zahnal toho ďábla zpátky do pekla. A v té době jsem získal ještě větší hrdost na to své jméno, se přiznám. Tuto spojitost s tím archandělem tu znám taky, i když také nejsem nijak věřící, potažmo věřící možná ano, ale nikoli v takovou jako nějakou boží bytost, nebo u mě to je spojený spíš s energií vesmíru, takovým tím záhadným, nekonečným tou energií nad námi, nebo kolem nás vlastně, nad námi, to je to prostě. No, takže tak. Michal je fajn. Já si myslím, že tu energii vy vlastně promítáte i do svojí práce. Protože jsem si všiml, že to je práce umělecká, sahající napříč směry. Zaujalo mě na vašem profilu to AI, protože se umělou inteligencí dneska se o ní hodně hovoří. A zas tak často se nesetkáváme s lidmi, kteří by ji cíleně používali. Jste vy ten, kdo ji ke své práci cíleně používá? Ano, ano, jsem. Umělá inteligence nejenom k práci, ale i určitě k jakési zábavě, k práci myšleno v několika směrech. Vlastně si nechávám umělou inteligencí psát i řekněme analýzy mé umělecké tvorby, takže jí ukážu tu fotografii toho, co jsem vytvořil, a ona mi udělá vlastně takovou analýzu a i k tomu taky řeknu nakonec, třeba udělej mi pomocí této analýzy post na LinkedIn třeba. No, tak tam jsme si napsali dnes, že se tady sejdeme u tohoto pozadu. Takže to napíše, nebo používám proto, abych vlastně, ono není tak úplně jednoduchý vysvětlit, co dělám v tom uměleckém směru. Je to vlastně takový, řekněme, rozkročení se přes určité epochy lidstva tak za 200 let, protože na začátku toho je, že velice rád fotím, což jsem zdědil asi po svém dědovi, protože to byl výjimečně schopný fotograf a u něj jsem chytnul tu lásku k fotografii. A když myslím fotografii, tak ještě myslím tu analogovou, což znamená skutečně na film, ne digitální fotoaparát, ale používám tedy na to skutečně černobílý film, což se může zdát zbytečný, ale je to fajn v tom, že tedy alespoň já o mnoho víc zajímám o tu kompozici fotky, když vím, že to je prostě na věčnost na ten filmový pás, než když to je digitální fotografie, kterých můžete udělat tisíc za, no nechci říct za vteřinu, ale za hodinu a můžete za to všechny smazat, tak tady máte 36 fotografií na jednom filmu a stojí to taky nějaký peníze, stojí to čas. Výsledek se dozvíte, až si necháte ten film vyvolat, až vám udělají ty první nějaký kontakty, pošlou vám to, tak to už potom teda je digitální, nicméně pak si zase můžete vybrat, z čeho
podle těch prvních kontaktů chcete udělat tu větší fotografii a to už byl potom zase analogový proces. Jo? Takže potom si odnesete vytištěnou tu fotografii. No a já vlastně používám tu fotografii tím směrem, že potom jí tu klasickou analogovou fotografii spojím s tu umělou inteligencí, což umí taková speciální platforma softwarová, která se jmenuje Night Cafe, jo, jmenuje se Night Cafe, a tam vlastně dám tu černobílou fotografii a pak si zvolím, s čím druhým obrázkem jí v určitém procentu, to se dá přesně nastavit, smíchat. Takže vznikne možná něco trošku mezi tou černobílou fotkou a barevnou malbou. A tam už je ta umělá inteligence zapojená. A nakonec mi z toho vyleze teda nějaký obrázek a ten ještě tam domalovávám a to prosím prstem domalovávám akrylové barvy. Takže na začátku analog, na konci analog malba a mezi tím umělá inteligence. A mám pocit, že ještě jsem se teda s nikým neseznámil, kdo by to dělal tímhle tím způsobem. Takže možná jsem něco vymyslel. Pokud by někdo ze sledujících měl pocit, že něco takového zná, tak ať mi prosím dá vědět. Mě by to hrozně zajímalo. Určitě tam bude prostor, protože na konci bude zaprvé link na váš LinkedIn profil, případně tam dáme nějakou stránku a tak dále, to se na konci potom domluvíme přes telefon. V každém případě tohle, to, co říkáte, je velmi zajímavé, protože já jsem se setkal s lidmi, kteří o sobě tvrdí, že jsou odborníci na umělou inteligenci, s lidmi, kteří jsou odpůrci umělé inteligence, oba dva známe RUR, Karla Čapka, rok 1921, kde vlastně robot je jenom, nebo umělá inteligence je jakási forma robota a stále platí to české, že oheň je velmi dobrý sluha, ale velmi špatný pán a my jsme někde na rozhraní v současné době. Já jsem třeba měl tu zkušenost s umělou inteligencí, já nemaluji, já píšu, kdy mě zažádalo jedno vydavatelství vlastně, abych napsal knihu a to je akademické vydavatelství. Já neumím psát akademické texty, neumím a nemám a vysokou školu, nikdy jsem se to neučil, abych se přiznal, je to pro mě nuda i to číst, to je prostě strašná otrava. Ale já jsem teda ten text napsal, protože se týká mojí práce Industry 5.0, kterou jsem založil a zaslal jsem to tam a oni mi to odmítli. Ale byl tam jeden redaktor, který říkal, no, nám se to líbí obsahově, ale to není akademická řeč. Já jsem říkal, není, já to prostě neumím a nenapíšu to líp. A on říkal, a můžu něco zkusit? A já jsem říkal, no, co se dá? Já už vím, co asi zkusil. On zkusil vzít jazykový modul. Přesně do, tak. A převést toho akademického ducha se to dá pomocí umělé inteligence bez problémů tak udělat. Takže spoustu lidí to užívá obráceně, že ten článek by nechal napsat rovnou umělou inteligenci, ale já takový nejsem, takže já jsem ji napsal, on to vzal a převedl. Bylo tam několik a zaslal mi to zpátky, byla to okamžitě, téměř okamžitá reakce, protože ta umělá inteligence dokáže pracovat a velmi rychle. A zaujalo mě tam několik věcí. To mi schválně pak zodpovíte, jestli se to u vás děje taky. Ta první byla, že ta umělá inteligence se napsala automaticky jako spoluautor toho mého článku. Michal Reda a ChatGPT. Já jsem říkal, ne, je to překladatel, maximálně překladatel. Druhá věc je, že tam změnila některé věci, a to nemluvím o tom převodu do té akademické, ale vysloveně, za prvé, mluví o sobě vždycky v ženském tvaru. To je jedna věc, co mě překvapuje, jako obecně. Ale ta druhá, která mě úplně zaskočila, byla to, že ona vzala RUR Karla Čapka a zasadila ho do roku 1922. Nikde, ale opravdu nikde, nenajdete, že to bylo v roce 1922. Všude se píše rok 1921. Já mám dokonce originál od dědečka, který už odešel vlastně, ale je tu stále se mnou. On se narodil v roce 1923. Jo, takže od jeho tatínka vlastně, a to mám originál. A všude je 1921. A ta umělá inteligence, nevím kde, ale prostě vzala rok 1922. S čím jsem samozřejmě nesouhlasil, opravil a tak dále. A teď to snad v srpnu asi
a vyjde v tom nakladatelství jako korigovaný článek. Takže můj dotaz na vás, stalo se někdy, že by ta umělá inteligence se někde, třeba na internetu, když se to zveřejnil, nebo někde, stavila do role spoluautora toho vašeho díla? Ne, to se mi nikdy nestalo. Já bych měl taky dotaz, jaký byl proto použit ten model umělé inteligence, kterému se říká LLM, Large Language Model, jestli to bylo od Microsoftu nebo potažmo OpenAI. Byl to používám ChatGPT. Ještě taky Gemini a ChatGPT to byl. Myslím, že to byl ChatGPT ve verzi 4, jestli se nepletu. Jo, to používám taky. A pak používám ještě francouzský Mistral. Je to vlastně jediný evropský, co jako v rámci testů mi to vykázalo velmi podobnou kvalitu tomu ChatGPT, za čímž stojí obrovský Microsoft teď. A byl jsem tak trošku hrdý jako Evropan, jako součást Evropské unie, že jsme tady na půdě tedy Paříže, Francie, vymysleli něco takového, co fakt velmi slušně funguje. A jsou to takové jednoduché testy, třeba na mátku si vzpomenu, že tam, kde se to rozlišovalo výrazně, a je to jednoduchý, napiš mi 10 vět, které končí na slovo jablko. Zadal jsem to v angličtině, takže ten sentences ended with apple, jelikož Apple je moje milovaná značka, tak jsem zvolil prostě Apple. A ChatGPT napsal skutečně jako jediný 10 vět, které končily na jabko. Pod Google Gemini napsal jenom 2 věty, které končily na jabko. A ten francouzský Mistral napsal 9, takže skoro stejně dobře jako ChatGPT. Takže je to zajímavý počin a i v Evropě se tady nemáme za co stydět. A já ještě dodám ty umělé inteligence, protože samozřejmě jsou na to názory různé od totálního zatracení po totální zbožňování. Já si myslím, že to hrozně. Jako člověk by neměl asi nadávat vlastním vládám, protože ty politici jsou jenom odrazem národa, podle mýho názoru. To já se s nikým nechci přijít, ale myslím si, že to, co tam prostě si většina zvolila, tak to tam je. A teď na to nadávat jako je trošku mimo mísu. Jo? A stejně tak ta umělá inteligence je odrazem lidstva jako takového, protože vlastně v rámci toho tvýho zaučení nasáhla do sebe všechno tištění, všechny nejenom tištění jako texty, ale i obrazy, obrázky, hudbu, všechno. Takže je to prostě odraz lidství. A jestli je to dobrý nebo špatný, tak to bychom se velice rychle dostali k tomu, jestli je lidstvo převážně dobrý nebo převážně špatný. Já bych se k tomuhle tomu konkrétnímu zeptal na jednu věc. Všechny vlastně mě známé jazykové moduly a nástroje umělé inteligence, tak vlastně pracují s vymezeným objemem dat. Žádný nesahá na celý internet, ani jeden. To znamená na paměti lidstva ani OpenAI vlastně nesahá kompletně na internet. Je to z důvodu, oni to zdůvodňují tím, že chtějí jakoby zajistit určitou a bezpečnost těch dat a tak dále. Já vím, že když třeba umělá inteligence analyzuje moji práci Industry 5.0, tak sahá jenom vlastně do vědeckých, akademických a textů. Ale ty jsou z 99% špatné. Já to vím, protože jsem to založil. To znamená, akademici užívají vlastně informace, které vychází z Evropské komise, která vlastně mi odcizila tu myšlenku, zneužívají cíleně tomu, aby dosáhla toho, aby se více prodávalo a tak dále. Industry 5.0 je přesný opak. Jo? Je vlastně postavena na systémové prevenci plýtvání. A vtip z toho celého, ta Evropská komise se to zveřejnila vlastně 7. ledna, omlouvám se, 5. ledna 2021. Industry 5.0 se ale narodila
1. prosince 2015, to znamená o 6 let dříve. Ale ten vtip z toho celého je, že ta Evropská komise vypustila dokument, který se jmenuje Industry 5.0 v udržitelném rámci evropského rozvoje. A na konci takovýchto dokumentů jsou vždycky reference. Bylo jich tam 29, 69, 68 je Industry 5.0 Definition by Michael Rada. Takže oni vlastně věděli, co dělají. A já to vím, protože jsem jim to a ty informace zasílal. Takže je to opravdu cílený krok. V každém případě, když se vrátím jenom k tomu, mně se strašně líbí ten postup, který jste vy popsal, jak vlastně to používáte. To znamená, vy vycházíte z toho analogu, který samozřejmě si pamatuji. Já jsem třeba měl období, kdy jsem si koupil malý Olympus a měl takový přepínátko, že jsem mohl dělat panoramatické fotky. Opravdu takový ten obyčejný, jo, ale měl takový. Vyvolat jednu tuhle fotografii nebo nechat vyvolat mě stálo 40 korun a já jsem strašně rád fotil mraky. Takže já mám plná albuma mraků, albumy mraků, stát strašný peníze, ale mě se to strašně líbilo. A mně se strašně líbí, jak vy vlastně to dokombinováváte, jo? Jak vlastně používáte, a to se vracíme k tomu ohni, jo? Vy používáte ten nástroj jako nástroj. V tom případě je to naprosto korektní věc. Problém je, že i kolem sebe asi a vidíte spoustu lidí, kteří už se nechají tím nástrojem řídit. Nejdou spát, když se cítí ospalí, ale čekají, až ty chytré hodinky jim řeknou, že mají spát. To je špatně. Z mého pohledu špatně. To samé navigace a tak dále otestovávali, že se přepne vlastně, že se změní ve standardní GPS navigaci, změníte místo, aby řekla zatoč doprava, řekne zatoč doleva. I když tu trasu znáte, budete mít cukání zatočit doleva. Tam, kde máte zatáčet doprava. Takže to riziko, ten návyk je strašně rychlý. V tom já vidím jakoby to největší riziko. Dříve, když jsme měli problém, nebo když lidé měli problém, šli do kostela a sdělili ho Bohu a on ho v úvozovkách vyřešil. Pak přišel internet, ten byl taky všude. Jo? Oba dva jsme zažili, dokud nebyl internet. Jo? Ano. Zažili jsme to dost dlouho. Pak přišel a najednou to začal řešit. A dneska vlastně ani ten internet v uvozovkách nepotřebujete, protože to máte ty chytrý hodinky, které vám odpoví, nebo ten smartphone a tak dále. Jak si myslíte, že jsme daleko od toho okamžiku, kdy se buď to lidstvo pochopí, že nástroj je třeba používat jako nástroj, nebo pochopí, že to neudělalo a nebyl to úplně ten správný krok? To je dobrá otázka, jak lidi občas odpovídají na to, když nevědí odpověď, tak řeknu nejdřív, to je dobrá otázka. To je zapeklitě složitá otázka. Já mohl bych rychle něco říct, abych jako vypadal, že tomu úplně přesně rozumím, ale tohle se týká hodně povahy lidstva a já se necítím natolik kovaný, abych mohl mluvit za lidstvo, o kterém často nebývám úplně tak přesvědčen, jakým způsobem se nechá ovládat novými technologiemi. A jelikož si pamatuju doby, kdy telefon ještě visel na zdi a volalo se, že se vytáčelo takhle číslo a na nic jiného nefungovalo. A doby, kdy teprve internet začínal, tak mám takové určité srovnání v tomto směru. Jenom a Michali? No. Jo, aha, super. No tak mě... takový podobný, no, jsme taky měli. Mnozí jasně, už jasně. Ho neznají, proto jsem ho ukázal pro jistotu. Jo, jasně. Takže
Jenom za sebe si myslím, že když se tak po Praze projíždím tím metrem a pak jedu autobusem třeba nebo prostě čímkoliv, já jezdím zásadně, buď používám svoje nohy, takže chodím hodně pěšky, a nebo používám MHD, auto už nemám hodně let a ani ho mít nechci, to je, protože se domnívám, že jsme si tím trošku vyrobili slepou uličku ve vývoji lidstva a když se člověk podívá na některé ulice, třeba ve starém městě pražském, a zkusí popřemýšlet, jak by to tam vypadalo bez těch aut, všude možně zaparkovaných na možných a nemožných místech, tak si myslím, že to bylo bez těch aut trošku lepší. Ale zase to nikomu nevnucuju, to je můj názor. Jo? Ale chtěl jsem tím říct, že když vidím teď, jak prostě lidi sedí v tom metru, nebo v tom autobusu, nebo v tom vlaku a teď, no, řekněme, 70 až 80% lidí nepřetržitě kouká na obrazovku svého smartphonu. Což si myslím, že prostě není dobře a já si myslím, že lidstvo postupně takhle hloubne. A teď jsme na počátku možná větší revoluce, než byl kdysi před těmi 30 lety zhruba ten internet. A co to s lidstvem udělá? No, bylo by hezký říct, lidstvo najednou chytne nový dech a bude chytřejší. Já si myslím, že ty smartfony tomu nějak moc nenapovídají, že by bylo chytřejší. Já si myslím, že většina to jenom použije a bude zneužita těmi, kteří to používat umějí, protože jim nasadí do hlavy myšlenky, které by je ani nenapadly a čeká nás doba, myslím, že se tomu říká deepfake, skutečně, kdy nepoznáme, pokud si skutečně ty svoje zdroje neuvěříme na několika místech, což většina lidí nedělá. Takže a vidím to už v běžné praxi, kdy najednou začnou tvrdit, teďka mi napadá zrovna jedna věc, v Praze přejmenovali ulici, jmenovala se po České národní hrdinovi, já už teďka nevím přesně, jak to bylo, ale přejmenovali na ulici Vladimíra Zelenského. Hrozný. Najednou jsme na Ukrajině všichni a přitom to vůbec není pravda. Ta ulice se dále jmenuje, ale to jsou deepfakey ze strany Ruska a bude hůř. Jo. A může to nakonec dopadnout tak, že uvidíme v televizi, říkali to v televizi, taky oblíbená hláška, v televizi uvidíme promlouvat jednoho z vedoucích politiků a bude mluvit o tom, že se na to všechno může vykašlat a že nás vydá Rusákům a konec. A poraďte si sami. A to celý bude úplný nesmysl, ale kolik procent lidí tomu uvěří, že to je pravda a neuvěří si to a začne vykládat, že přesně tohleto pravda je. Nebo další příklad byl, že jsem najednou vyslechl od kamaráda zprávu, že Evropská unie zakázala plynové kotle. A moje dcera si koupila plynový kotel a teď ho může vyhodit. Tak jsem říkal, no to je asi nějaká blbost, že jo. No tak jsem zapátral, dobře, pomocí taky svého smartphonu, protože nic jiného jsem u sebe neměl, ale vznesl jsem tedy dotaz, jak se to s tím má. A pravda je taková, že Evropská unie nezakázala teď plynové kotle. Pravda je taková, že do novostaveb po 2030, takže se to vůbec netýká těch baráků, který týká stojí a mají plynový kotle, že by je museli vyhodit, ale novostavby po roce 2030, tam už se ty plynový kotle dávat nemají. A to je velký rozdíl. Jo? A ve zkratce to takhle prohlásila třeba
televize Prima, kterou fakt nepovažuji za zrovna zářivý model novinářské etiky. A snad se k tomu můžu taky vyjádřit, protože jsem měl roky na starosti vydavatelství Mladá fronta. Ne ten deník, ale ty časopisy Mladé fronty a včetně toho, že tam byla E15. Takže jsem měl na starosti řadu redakcí a šéfredaktorů a vím, jak to v té novinařině chodí. A to, že se něco jmenuje CNN Prima, není zárukou toho, ba naopak, že by to byl solidní zdroj informací. Takže takhle. Já jenom upozorním na jednu věc. Máme jenom 6,5 minuty do konce, takže my už jedeme skoro 40 minut. Ale mě by zajímala jedna věc. Mě by zajímalo, jestli byste chtěl zkusit ten proces výroby vaší fotografie, když to tak nazvu, tu, kterou jste popsal na začátku, otočit. Nechat velkou část udělat umělou inteligenci, a pak jenom vy, že ji budete dopilovávat. Zvažoval jste to? Ne. Jelikož tohle už dělám, fakt dělám to 2 roky, tak nechat ten začátek na umělé inteligenci, to bych se dostal rychle k obrázkům takovým, na kterých je zcela zřetelně vidět, že na prvopočátku právě ta umělá inteligence stojí. A je potřeba k tomu jednu věc říct. Umělá inteligence nám pomůže zbavit otravné práce, ať už hlavou nebo rukama, v takových těch repetitivních činnostech, takže kancelářská činnost nebo činnost u pásu, montuje, tak tohle to můžete zapomenout. To nahradí umělá inteligence, ale co nenahradí, je taková ta emotivní práce, třeba konkrétně uměleckého charakteru, nebo v pečovatelství, v péči o staré, budeme mít čím dál tím víc starších lidí. Kdo se o ně bude starat? No, lidi, umělá inteligence určitě ne, tam potřebujete to srdce a tu emotivní činnost zvládat dobře. Takže ani v pečovatelství, ani já nebudu začínat s umělou inteligencí tvorbu, ale nechám si v určitý fázi vývoje toho nějakého díla od umělé inteligence pomoc v rámci, jaký přesně určím, jak jsem říkal, že tam můžu prostě nastavit řadu věcí, jak moc se to změní. Takže takhle. Já jsem rád, že to zmiňujete, protože v roce 2016 vlastně, po té, co jsem představil Industry 5.0, tak představilo Japonsko koncept, který se jmenuje Společnost Society 5.0. Primárně to bylo o tom, že se vezmou ty roboty z těch továren a dají se do domovů, protože Japonsko je vlastně nejstarší národ, co se týče, myslím, že přes 50% lidí je přes 60 let věku už tam. Jestli se nepletu, možná nějaká ty procenta úplně nesedí. A tak to zkusili. Nevyšlo to. Na konci loňského roku uznala vláda poprvé, že ten koncept vlastně není funkční, právě z toho důvodu, který vy jste krásně zmínil, že tam schází ty emoce, schází tam to srdce. Ano, on ten robot si s váma popovídá, on vás zvedne a tak dále, ale scházelo tam to ostatní. Takže v současné době se vlastně začínají studovat ten koncept Industry 5.0, protože ten obsahuje tyhle věci. Tam člověk zůstává tím středobodem. Pro mě je to strašně důležité, proto já mám třeba na vizitce jediný titul, to je člověk. Jo. A je strašně zvláštní, jak se to změnilo. Je zvláštní, když lidé dostanou moji vizitku, já jsem zvyklý mít stále ještě papírové vizitky, a když ji dám, reakce je vždycky stejná, bez ohledu na to, jestli je to dělník, nebo ředitel, nebo prezident. Já ji dávám tím japonským způsobem, 2 rukama. Oni se kouknou na vizitku, přečtou to, kouknou se na mě, kouknou se znovu na vizitku a začnou mluvit. Ne o vizitce. Prostě začnou mluvit. To je strašně krásné. Já bych vám chtěl říci, že kromě toho, co už jste, tak vy ode dneška máte další titul. Ten titul je o ničemos. To je člověk, který absolvoval hovor o ničem. A já bych rád řekl jednu věc, protože ten čas strašně krásně utekl, což pro mě znamená, že jsme nevyplýtvali ani vteřinu.
A já se rád s těmi lidmi scházím znovu, takže budu rád, když se znovu sejdeme. Budeme pokračovat, protože to je krásné na tom, že se naváže a stále to bude o ničem, stále to bude zase o ničem jiném o ničem. A jsem strašně rád, že jsme se oba dva trošku dotkli toho pekla, kde ten archanděl Michal to a zaháněl, protože vy jste řekli jednu důležitou věc, že nezáleží na technologii, ale na nás, jako na lidech, jestli se necháme zválcovat nebo ne. A k čemu ji použijeme a k čemu ne. Přesně tak. A vy jste to krásně popsal v tom procesu vlastně, jak ji užíváte. Naprosto správně, když to tu je. My to nazýváme existující zdroje, on the ground minds. Vy jste existující zdroj. Já, cokoliv, co tu máme, já k vám mluvím z budovy, která by asi k vám promlouvala postavené 1886, takhle budova. Jo? A stojí tu dodnes v centru Plzně, takže kdybyste měl náhodou cestu do Plzně, rád vás uvidím. V každém případě... Já sedím teďka možná, že ještě ve starší budově, protože sedím v historickém centru Berouna. Já jsem se sem z Prahy před, už to budou skoro 2 roky přestěhoval, protože mě Praha, já ji mám hrozně rád, speciálně tu starou Prahu, ale mě to začalo v těch sluhůkách už líst na nervy s množstvím aut, množstvím lidí, hyperkonzum, nákupní střediska. Já už jsem říkal, tak já to mám tady rád, ale jako bydlet tady už nemusím, takže jsem v Berouně. A teďko, takže k sobě máme ještě o to blíž, takže já věřím, jo, že se brzy sejdeme. V každém případě děkuji vám, Michali, i všem, kdo poslouchali a přeji všem krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách, pevném zdraví a svobodě. A Michali, prosím, zůstaňte tím, čím jste, to znamená člověkem, protože při tomhle rozhovoru jste ukázal, že ten titul vám patří. Děkuji moc. Děkuji vám, těšilo mě. Přeji krásnou neděli. Nashledanou a naslyšenou posluchači. Mějte se krásně.